Takže čus lidi, zdraví vás Luna Delicious a dneska jsme tady u hory Splixio, protože u Sliteria bylo docela hodně lajků, tak jsem se rozhodla, že dáme Luna Splixio. A jmenuje se tady luna.cz. Jdu se joinout. Tahle hra spočívá v tom, že vy jste takhle prostě červ, nebo prostě taková divná věc, která se vlastně zabírá kousky políček. Jo. A nikdo vás nesmí srazit do ocasu, jinak jste mrtví. Tak. Sakra, nějaký Ivan. Musím si dát pozor. Tak, jak vidíte, tak mi ještě ani nejsem na prvním místě. Na ní nedosátým, takže já to dneska musím vyhrát, protože tady tahle hra mi totálně moc jde. Aspoň v top 10 jsem si dneska dala, že dáme. Jestli dáme top 10, tak tady chci, aby tady bylo nějakých 7 lajků, please. Evan. Opatrně. To byl asi omyl. Už mi zabíráme políčka. Evane, takhle to nepůjde. Protože by se ani nevybírala políčku. Tak je to moje. Tak. To bychom měli. A teďka ještě tady. Jo. Vidíte, že je to vážně snadný. Spočívá to v snadné hře. Já nejsem ani na 10. No to je nějaký gůle. 4000 bodama. Tak pojďte, teďka to trochu dáme na cool. Doufám, že mě nikdo nezabije. To vlastně ani můžu, ale přál myslím si, jak ne. Tak. Jej. Máme jenom 1987 políček. Málo. A se už mi to čoruje, co? Já jsem ho zabila, ne? Moje políčka. Rychle musíme stoupnout do té. Ty mi tady nebudeš nic vyžírat. Sakra, tady tak, teďka tady probíhá hádka. Totálně tady všechno moje. Ne, sakra. To nejde. Můžeme si hrát na týmy. Teďka to zkusíme na týmy, já jsem to nikdy na týmy nehrála. Okay. Sakra, nemůžu si krajit na tým. Budete nikdo. Ne, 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 ne a ne. Reklama. Ne, já tady nechci mít reklamy. War Thunder. To je taky ale dobrá hra. Takže trochu je sponzoruj Thunder, no. Tak. Teďka teď. Sakra, teďka jsem to vám přijela, mám se ani my si nesmíme narazit do ocasu, jinak se zabijeme. Tahle hra je vážně výtečná, hraju to, dá se taky u toho naštvat, takže boží hra na... Nebo co, když se chcete třeba naštvat. A protože tady je strašně moc. A proto. Sorry za zvuky v pozadí. Tak. Potom tady máme asi rovnoměrný blok. Ne, nemáme. Tak ho trochu zvětšíme. Ne, on mě zabije. No, to jsem čekala. Game over. Jako tak dáme asi poslední hru a potom to bude konec. Tak. Další reklama. Ne, to radši dám reklamu na Google dám radši reklamu. Pokud při čištění zubů plivete krev, můžete mít zánět dásní a být na cestě k něčemu horšímu. Prostě tahle reklama není dobrá.
Já jsem zase zelená. Proč jsem zase zelená? To je úplně boží hra, mně se strašně líbí. Sakra. Musíme zabít. Jo. Já jsem ho zabila. Viděla jste, že jsem mu přejela přes jeho fialový hnusný ocas. Já to tady asi ukončím. Takže čus lidi.